Nebo jdeš na ostro? Jedu na ostro. No. Tak mohu být padat motorce nebo autem, Tady vepředu, ne? Já to první, ne? To první, ne? Tam postavím a řekněte, co je. Ak nosíš tvári krajšej tváre nie. Já zajdu takovou tam k vám a je taká zvláštna, rozpovie ju kvet. Je taká zvláštna, rozpovie ju kvet. To je dál, tam vysadí, když taky poslední to nikde nerok. Když tak to potom to nějak seřadíme. Ak budem šťastný, nelám krásne sny. No tak daj mi svoju lásku, na pomoc mi rýchlo let. Vyšperkovaný. Můžeme jet?
Jo, tak ukážu. Nikdo nepoznal. Nebo se vyfotíme společně. Já mám bulet. Od Bůh větor věje, už naší usice vedle bere. Počkej, vychodí. A dneska nevěsta Počkej, on tam přijde dávka. a Tak nevěsta se. začepená. Vem to psa, prosím tě, Peťo. Vem ho. Vidíte někdo toho psa, dám ho tady. Jdi se mi dopředu. Dopředu, jo? Pojďte. Tento kmen znázorňuje svobodu. Vy tento kmen můžete přibýt, abyste mohli vstoupit do manželského svazu. Když jsme vám připravili, to je z oby. Tady, když tak pokož, tento způsob. Jo, to je z Lidlu, jo, je pardon. Ale my ti rozumíme, Michale, no. Není to skrytá reklama. Není to skrytá reklama. Dobře. No, kdybyste chtěli něco lepšího. Asi jo. Ale je to... Lidl nevím, no. Lidl je tupej. Je to výkup, jo. Zaplatit to je lepší dělat. Nebo hele, nikam nepodete. Já to ještě dám za tebe, jo? Tam mám motorovku. Hele, starý ze vás, tak. Tak na to. Tak jo, tak hele. Tak hele. No, já jsem... Není modraka. Tady hele, máte lepší, já si prostě vezmu. Že? Panáčka. Vidíš, taky ti dali flašky. To je drahý, veď. Tady mám kováře, tenhle. Tak, jo. Parádě. Nějakou variantu ještě, co? Ještě nějakou má? Ještě mám. Jeden, ne? Jo, ještě? Ještě mám jednu. Jo, tak povídej. Dobře. Asi taky nepůjde, ale. Ne? No. Ale
Ale nepůjčoval si nic krátně? Vypadá na půj, jo? Tam taky. Jednoho pána, který ho neznáte. Vás mají teda půlku Čekovic, ale... Tak zkuste, ale s touto jde, jo. Tak, super. Ale já mám nějakou variantu. Ještě bych jednu měl, ale už je poslední, ale. Jo? Ale nic řešte. Tady dobře. Dobrá. Jako my si obrazně zaplatí. Tak poslední. Tak hele. Je, pražská se má. Ten má pil. Martine, ten Ale bude za fašku. Kde je to flaška? A ty nemáš oranžový auto. Takhle. Tak dál fašku. Já vod. Já budu gentleman. Víš, na co jsem vybaterně, jo? Víš, na co jsem vybaterně, jo? Tak jo, no, tak dej dám. Ty na mě dělají peníze. Ty na mě dělají. Roztlačit. Tak se povedlo. Ježíšková platová. Tahle doba, že ta technika je. Se vorvale. Ale to naležíme, že nikoho nedají tam. Je potěšení Ale Martina. očima. Ráda bych Neužijte se chasonové, užívejte svobody, až se jednou oženíte, spíte do hospody. No počka. Ahoj. Ahoj. Ne, taky ne. To se k těm zády. Jo. Ahoj. Mě to vůbec nenapadlo. Tam. Tam jsem chtěl jesnit. Ahoj. Ahoj. Čau, čau. Chtěl zdrhnout, veď ještě. Krásný. Jo. My jsme ještě udělali kolečko kolem Lidlu, to tam. Ale nám akorát seděla Móňa Bečkovská na pokladě. já jsem jí překecávala tě do se mnou. To je dobrá. Tak najdál.
Sázavou a dovolte mi, abych vám představila oddávající paní Adrianu Bursovou. Dobrý den. Paní oddávající, ženich Martin Žižka, nevěsta Lucie Foulová se svobodně rozhodli uzavřít manželství a učinili dohodu, že budou užívat společné příjmení Žižka Žižková a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Paní oddávající, žádám vás, abyste přijala souhlas k uzavření manželství, který předepisuje zákon o rodině. Děkuji. Vás obřadní síní Městského úřadu v Týnci nad Sázavou a přijmout z vašich úst manželský slib. Přicházíte na toto místo, abyste si podali ruce na společnou cestu životem. Spojili své životy v pevný svazek a slíbili si trvalou věrnost a lásku jednoho k druhému. Svobodné a dobrovolné bylo vaše rozhodnutí, abyste své příští osudy spojili v manželství. Nerozlučné pouto dvou lidí, které nelze jednostranně zrušit. Hlavně na vás dvou bude záležet, zda si dokážete vytvořit přístav, klidné místo na světě, domov pro sebe a pro svou rodinu. Lidské srdce je již takové, že znovu, bez ohledu na zklamání, nejvroucnějším lidském společenství, po životě ve dvou, po svazku, po manželství. V tomto spojení se radostněji prožívají chvíle pohody a snadněji snášejí potíže. Vzájemná úcta, důvěra a láska budou pevným základem vašeho domova. S dnešní slavnostní náladou neodkládejte i laskavé chování jeden k druhému, jako by to ve všedním životě nebylo již třeba. Buďte k sobě ohleduplní, pozorní a nezapomeňte, že laskavost není jen pro společenské místnosti, zdvořilost není jenom pro hosty, ale má být samozřejmostí především v rodině a v běžném životě. Štěstí nespočívá v bohatství a v blahobytu, v přepichu a v pohodlí. Je především ve vás dvou, ve vzájemné obětavosti, opravdovém pochopení, ve věrnosti, ale i v odpuštění. Muž a žena jsou v manželství rovnocennými partnery. S tímto vědomím přistupujte k řešení všech svých rodinných záležitostí, aby každé vaše rozhodnutí bylo výsledkem vaší společné dohody. Jen tak budete jeden druhému oporou a nejlepším přítelem. Na to nikdy nezapomínejte, zvláště v těch životních situacích, kdy přijdou starosti a potíže. Pokud je dokážete společně překonat, váš vztah bude o to silnější. Hlavním smyslem manželství a rodiny, daným i zákonem přírody, je péče a výchova dětí. Je to úkol odpovědný a krásný. Opatrujte a chraňte své děti, Vojtěcha a Jakuba, každý den před nástrahami běžného života a vychovejte z každého z nich dobrého a poctivého člověka, na kterého budete moci být náležitě pyšní. V tomto jim buďte vždy sami dobrými příklady. Dovolte mi, vážení snoubenci, abych vám v dnešní den připomněla ještě jednu okolnost. Nikdy ve svém životě nezapomeňte na své rodiče. Vzpomínejte na ně vždy s láskou a s úctou. Berte si příklad ze všeho dobrého v jejich životě. Splaťte jim láskou všechno, co pro vás vykonali a pomozte jim prožít spokojené stáří jako projev díků za jejich lásku a péči, za váš život, za to, že jste takový, jací jste. Vážení snoubenci, chovejte své štěstí v pevných rukou a v poctivých srdcích. Přeji vám dnes se vší upřímností, aby s vámi štěstí zůstalo trvale a bylo stále veliké, jako je váš svatební den. Povstaňte, prosím, nastává slavnostní prohlášení snoubenství. Vážení snoubenci, podle zákona o rodině se manželství uzavírá svobodným a úplným souhlasným prohlášením, slavnostním způsobem a přítomností dvou svědků. Protože jste splnili všechny podmínky, které český právní řád požaduje pro vznik manželství, nejsou vám známy důvody mající vliv na platnost a existenci manželství, žádám vás, ženichu, pane Martine Žižko, o prohlášení. Zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Lucií Faulovou. Ano. Děkuji. Žádám vás, nevěsto, slečno Lucie Faulová, o prohlášení. Zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomným ženichem, panem Martinem Žižkou. Ano. Děkuji. Beru na vědomí, že příjmení Žižka, Žižková,
Budou od dnešního dne pro vás a pro vaše děti vaším společným příjmením a prohlašují vaše manželství za právoplatně uzavřené. Žádám vás, abyste si vyměnili snubní prsteny, poprvé se manželsky políbili a podepsali protokol o uzavření manželství s oběma svědky. Vážení novomanželé, jménem svým i jménem paní matrikářky vám ze srdce přeji, aby vás v celém životě čekalo jenom štěstí. Nikdy nedopusťte, aby touhy jednotlivce přehlušily vaše společné zájmy. Buďte si vědomi, že dávat je více jak brát, že milovat je největší dar, jaký dostal člověk od Boha a od přírody. Přeji vám k tomu hodně štěstí, zdraví a síly. Děkuji. Děkuji. Tak můžete se otočit. Slavnostní. Děkuji.
Je to krutý. Heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. Tied you to a kitchen chair, she broke your throne, she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah, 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 hallelujah. Maybe I've been here before, I know this room, I've walked this floor. I used to live alone before I knew you. Seen your flag on the marble arch. Love is not a victory march, it's a cold and it's a broken hallelujah, hallelujah. There was a time you let me know what's real and going on below, but now you never show it to me, do you? Už mu to zůstane. Remember when I moved in you, the holy dark was moving too, and every breath we drew was hallelujah, hallelujah, maybe there's a God above, and all I ever learned from love was how to shoot at someone who outdrew you. It's not a cry you can hear at night, it's not somebody who's seen the light, it's a cold and it's a broken hallelujah.
Čau, víři. Hallelujah, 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 Tak co? Dobrá, tak je tady nějaká pilka. Já ti to přeříznu. U kotníku. Nedostaneš. Ten zámek se řeše. Ježišmarja. To bude. Když budeš koukat na všechny okolo, můžeš... Ty můj živný stejnáč. Já to nechtěl líbit. Je pravda, že od čtvrtka jsme tupili ten plátek. Zvážil jsi se. Lucko, řešeš tu správnou kouli. Jde to. To ti věříme. Ale zkusíme nějakou. My ne. Jinou variantičku, co? Hele, jenom jedna pilka. Potom je tady tak sála velká. A nejde pro. Řetěz neřezat. Řetěz neřezat. Neřezá. Tak jedině noha. To nám valít nebude. Bez nohou by to nechtěla. Chtěla, už je jednobokej. Už nemůže. Kaž to. To je paráda, hele, ještě tak. Hodinku, dvě. Hodinky. Ještě chvíli, už se plátek i kulatý. Máme času. No. Byla by to varianta. Ještě bych chtěl tím levý přeříznout. Já jsem si vzal jiný sako, čo. Vizitky nerozdávej, prosím tě, Michal. Já ho mám hodně nízko, aby ho nestratil. A co jsi dál? Teď to není ten pravý klíč. Samozřejmě. Je. Je to on. Je jo. Je. Co já? Tam může drobnej mezi nás. Hele, Cici. Hele. Vidím, no. Jako není to vidět. Pak to dále víc toho. Ještě malinko k sobě, malinko. Taky jsem chtěl. Točím. To je reklama. To je reklama. Tak to řekni. Sír.
Lidl je nejlepší. Správná volba. Dobrý. Tak to se budu chodit do manželskou. Je to tam celý, děda. Není tady podpis, kecal. Mějte se vždy hodně rádi, léta běží úprkem, držte se vždy kolem krku, ale někdy pod krkem. To vám přejí teta a strejda. Na společné cestě životem vám přejeme hodně lásky, štěstí a vzájemného porozumění. Melča, Lukáš, Davírek a Anička. Novomanželům. Milovat neznamená jen setkávat se. Milovat znamená jít cestou vedle sebe. Milovat neznamená jen podat si ruce. Milovat znamená nikdy nepustit se. Ať vám vaše láska vydrží celý život, připíme na vaše štěstí Lenka a Tomáš. Vážení nebo manželé, blahopřejeme k uzavření manželství a do společného života vám přejeme mnoho štěstí, zdraví a spokojenosti. Martin Katrnuška, starosta města. Hlavně to byl, víš. Tak on ten zástupí, na to má lidi. To nemyslíš. Láska je pohádka života. Přejeme vám hodně lásky, se kterou bude váš společný život radostnější a šťastnější. Všechno nejlepší přeje Honza, Andrea, Matýsek. Spolu zmoknout, spolu se smát, v dobrém i zlém při sobě stát, spolu tvořit jednu bytost, spolu přežít hlavně sytost, spolu kráčet jedním směrem, být tím, kdo věrně čeká, být tím, kdo se nepolechá. Svěřit srdce k rukou tomu, kdo stojí po tvém boku. Vše nejlepší na společné cestě života přejí Severové. Svatební listina. Dnes vám všichni blahopřejí, přišel velký den, slavnostní už tóny znějí, splnil se váš sen. Na společnou cestu, ať vám denně slunce svítí, lásku v srdci opatrujte jako vzácné kvítí. Hodně lásky, štěstí a vzájemné tolerance na společné cestě životem přeje Pavlína a Pája. Do postele kopec srandy, do domečku kopu bandy, zatancujte valčík bonku, napřed klubka, pak i holku. Vše nejlepší na společné cestě životem přeje Karolína a Andrea s rodinou, Máňa, Časlávka, Stáňa, Cipotek s rodinou. Takže lížu. Milí nebo manželé? Ať vás celým vaším společným životem provází láska, porozumění a vzájemná důvěra. Hodně štěstí přeje Dana, Jirka, Míša a Jiřík. Složili jste slib společně kráčet a snít, jeden druhému na blízku být, něco obejmout a pohladit. Hodně štěstí Jana a Petra Kalinovi. To není fér. Jak jsi to rozdala, tak to je. Ať každý den vašeho manželství je prozářený paprsky lásky a porozumění. Přeje Bára, Petra, Tonda, Luca, Dubíci. No vidíš, tady vás to nebylo. Tak, a je to. A další. Tohle je vaše, tohle je naše, ne? Kdybyste to četli dál.
hráli. To si necháš na doma. Já to tady dám Jožce. Koukej, já to nakoukám, tak se ten. Ale tak dám to tomu. Jenom koštem. Ředitelství? Svítí sluníčko. No vidíš, tak ještě. No takže dochválíme a chce projít, ne? Neděli ráno, myšlení to kusí se. Dědo, stávej. Svítí sluníčko, říkám zelený. Tam máš vítězka. Jsou polušilmy. No to víš, že může. Mámo, se to otočí, když otočíš s telefonem, ono se to otočí. Sluníčko. Ono není sluníčko. Ta reklama bude neslavá dneska? No, tohle. To jsou zvolníci. Taky jsem jednou Vojtu Plesk. Tebe to bálo víc jako... No tak to víš, jo, jako, ale to už já zapravo neříkám, no, tak jsem jí lajsnou, veď. Tak jsem ho ještě neviděl plakat. To začne plakat, to začne, ale to se A tam je ještě nějaká ještě jiná. Tam jsou spolu potom. ne, to oni, jako já jsem cyklu dvakrát, to jako vyšívat a oni už vidí, tak bude jako, no já než to vyšám. Ale jako to je tím ještě. Čekovice je takový divný pořadá. Máš ho nějakou opravdu tou jako takový. A oni jako jistý školky, ty myslíš, že je školka, jsou taky Kolika megový to máš? To je 5. Ale už je lepší, aby přijde 5 a nebylo to čistý a tady to je, dal jsem třeba A4 a pěkný fotky, člověče. Čistěnky je to. A že jim udělá takový večer. Sehnal někdy 2 planečky, takže takový večer, že přespějí. Tak máš to před ruce, už jsem dal foťák, no. Spát jako pátek odpoledne a večer budu. Máme na té kole nějaký jméno? Nějaký kola? Nějaký? Jsi z boku, máš napsaný jméno. Z boku Adam. Adam a Eva. Tak to může být tíž Ale jinak je to... My se tady musíme podávat, ještě taky jako... Aspoň se nemenou Adam. Říká, že si lednou školkáč, máme čas, že budou si oni jako... To jsou jako... Ty jsi Pavel. Já jsem Pavel. Pavelka. Děti, to už mám to jako... To slyším jako... Umím tě dát za ještě jiný. Oni děti vyzadu. Já vím, když je mám tady. Když třeba dětko přes léto to tady nedu. A pořádně ten Samuel. A ještě tady, jak je to dobrý. Ale když tady není, když tady není jeden, tak to jako, to opravdu si musím vymýšlet program, že to vidíš, ti potom dají najevo, že jako chvíli dobrý a pak už jakoby, radši jeli domů. Jo, jako, jo, že oni doma na té zahradě tam si můžou dělat, jako nějak mají svoje věci tam, že jo, a to by mohlo být mě. Ženich bude vyzobávat, jo? Já to mám taky Ne, ono to najděte. Oni to kluci rozeberou.
No já nekouřím, je to jenom to. Ale něco mu neviděl. Ježíš, já jsem to ani nezačal, já jsem to ani nezdíl kvůli cigaret. Mám síly dost na to, co zvlád bych rád. Mám si snad říct, staň se, co má se stát. Proč mívám chuť říct, hej, osude chvíli stůj, jen pojď hezky blíž a řekni, co víš, jak těžký kříž bude úděl můj. Co sudičky přáli nám, kdo to ví, to nám ani ďábel sám nepoví. Snad má to tak být, vždyť život je krásný tím, co nového nám přichystá. Co sudičky přáli nám, proč se ptát, to má patřit hádankám na pořád. Snad má to tak být, když budoucnost záhadná je víc nebo míň nejistá. Co zvládnout smím, to zjeví mi pouze čas. Co za lubem máš, to uhádnu dřív a snás. Mám času dost, já doufám, že spoustu snad, víc než den či noc, vždyť nechci tak moc, tísnou se nás lásky, chci lásku dát. Co sudičky přáli nám, kdo to ví, to nám ani ďábel sám nepoví. Snad má to tak být, vždyť život je krásný tím, co nového nám přichystá. Co sudičky přáli nám, proč se ptát, to má patřit hádankám na pořád. Snad má to tak být, když budoucnost záhadná je víc nebo míň nejistá. Tak proč dál se ptáme, co nám osud přál? Co nám osud přál? Ptám se, co přijde za týden a co bude dál, ještě dál.
nebo míň nejistá.